OK, takže čus, vítám vás u nového videa, potažmo reakce a dneska si zareagujeme na video od Doda, potažmo jeho reakci na jiné video, ale nechtělo se mi hledat to originální video, takže se podíváme na reakci. Jo, je to reakce na reakci, OK, chápu, je to reakce na reakci. Každopádně video se jmenuje Odhalení mojí garáže, něco tak vím, co tam má, ale stejně mě to zajímá, takže se na to podíváme. Takže jo, pokud se ti tohle video bude líbit, zanech like a odběr. A pokud chceš vidět tyhle reakce live, tak přijď na můj Twitch nebo Kick. It's Aďas Live. Tak jo, jdeme na to. Mě zajímá, co tam všechno bude řečeno. A jestli má nějaké auto, o kterém třeba nevíme. To by se taky mohlo stát. Jakože si myslím, že asi o všech udělal video. Možná se necháme překvapit. Dneska se podíváme na videjko o tom, jak vypadá celá moje garáž, všechny mý auta. Už tohle videjko vydal kanál Kick Dodo, který mi už jedno videjko ukradl, jo, protože, ale já vám řeknu, jak to dělám. OK, já streamuju, ze streamu vydělám 3 až 5% veškerých mých příjmů za měsíc, jo, prostě tvoří to fakt jakoby malou část, OK? A největší část tvoří YouTube. Takže já streamuju a pak ze streamu se udělají videjka, který prostě vydělávají na všechny content, co já dělám a tak. A právě proto třeba nechci, aby když streamu, tak aby to někdo vzal, se střílel a hodil to na YouTube dřív jak já, protože ten YouTube to je jakoby ten... No to chápu, no tak máš prostě, no, free views, dejme tomu. Hlavní job, co dělám. No a tenhle týpek, tak jakoby třeba tady z tohohle udělal videjko, což mi nevadí, má tam 40 000 views, vůbec mi to nevadí, protože z tohle já jsem videjko nedělal. Potom ale myslím si, že tenhle týpek nebo jiný kanál vydal videjko úplně stejně, co i já jsem měl v plánu vydat. A v tom případě už je to blbý, protože my máme naplánovaný videjka třeba na 14 dní dopředu, jo, aby prostě jsem nemusel furt točit, jo, aby to prostě... Hej, chat, on má v tom studiu docela bordel. Vidíte to taky? Tam má, že jo, žebříček, různé ty. To jdou, klid se to. Ale líbí se mi ty poličky, co tady má, to je pěkný. A i ty YouTube button. No já bych je tady taky chtěl mít, že jo, ale tak místo toho tady mám obrázky, protože na YouTube button prostě nemám, že jo. No nic. si nějak dával smysl. A pak je blbý, když to takhle někdo ukradne už. A když to takhle někdo jakoby vezme, sestříhá to, tak ho většinou strajkneme. Jako nejdřív jsme vždycky prosili, aby to smazali, ale většinou to ty lidi nemazali. Tak já prosím, abyste nedělali. Počkej, ten kanál má 7 000, 8 000, 46 000 a 1000 zhlédnutí a má jenom 3700 jako odběratelů. Ten Dodo dělá hodně, tyjo. Dodo je prostě slavná osobnost, no. Ty s malýma odběratelama velké zhlédnutí. Jako skoro všechny, kromě toho prvního videa, mají víc zhlédnutí než odběratelů, tyjo. Videa z mých streamů, z čeho i mám já. Tak to já to mám naopak, já mám víc odběratelů než zhlédnutí. Běžte se podívat na další video. Mám dělat video. OK, ale zase chápu na druhou stranu, že je těžký zjistit, z čeho já chci dělat video. Takže je to taky to, no, takže pro mě... Tak jako já bych psal, že jo, asi. Spíš, by to bylo nejlepší. Bylo asi nejlepší, kdyby jako byste nedělali z toho ty videjka. Ale třeba teď týpek udělal takovýhle video o tom, jak vypadá moje garáž a to je úplně super jako. Já se úplně těším, kámo. Normálně si s tím dal i práci, má to 10 minut hoši. Protože tady celý to video jsou ústřižky z mého videa a to mi vůbec nevadí, protože to je úplně nový video, kámo. Co týpek udělal. A to je super. Pojďme se na to podívat, doši, jak vypadá moje garáž podle tohle týpka. Co tam řekne. Nechce se tě utrácet za drahý nový iPhony, zkus Jabko levně. Taky chci svůj kód na Jabko levně. Kde je můj kód na Jabko levně? Já chci taky kód na Jabko levně. Hej. Kde seženeš použitý iPhony za lepší ale jako kdyby někdo, víš co, chtěl spolupráci, kódík. cenu a s kódem DODOEU budeš mít slevu 600 korun při nákupu nad 2000. Link v popisku. Dnešní video není jen o autech, ale i o tom, co se zatím vším skrývá. Protože vlastnit auto je jedna věc, ale jeho spotřeba... Oši, ano, vím, že to je AI, ale ten týpek musel udělat, kámo, nějaký scénář a tak, prostě musel se s tím dát práci, tak mě zajímá, co všechno tam vymyslel. Servis a celkové náklady, to je věc druhá. A přesně na tohle se dneska podíváme. Tak začneme prvním autem BMW 435 iX Drive. 435, není to 440? Na papíře má tohle auto 202. Jsem nevěděl, že je 435. Je, že já se v těch bavorákách moc nevyznám, to je pravda. Každopádně psal jsem Dodovi, protože říkal v jednom videu, že to auto chce prodat. A já jsem uvažoval nad tím, protože kdyby mi teda potvrdil zprávy, aby jsme si mohli napsat, protože na e-mail tuším, to nevím, jestli jsem ho psal, možná v minulosti, ale měl bych možná zájem, záleží kolik za to bude chtít, jo, jako nejsem úplně boháč, že jo, ale za nějakou rozumnou cenu bych byl schopný se s ním domluvit, že bychom si tohle auto vzali, protože ty zvuky se mi líbí, výkon to taky má, nevím kolik to má na to jsem nepostřehl v žádném videu, ale jo, každopádně Dodo, pokud tohle uvidíš, tak mi napiš, psal jsem ti na Instagram, jo, Adam Kovalský, to už si vyhledej, nebudu říkat co je Instagram, a
Nebo já nevím, udělej reakci, já se ti ozvu potom, něco, nevím. Ale jo, měl bych zájem, protože vypadá to dobře, zní to pěkně, určitě to i jede. Určitě víc než to auto, co mám teď, takže třeba ti dá kvůli mě slevu. Cash by ti dal Cash by mi dal kvůli tobě slevu. Ne, to auto je fakt pěkné, kámo, jakože víš, ta Corvette je jako samozřejmě hezčí, je to větší střela, ale tak jako auto do začátku je to pěkné. Záleží, kolik to má na to teda, na to bych se musel zeptat. Nebo chápeš? 25 kW, což je nějakých 306 koní, ale reálně tenhle konkrétní kus má okolo 280 kW. Jo, 280 kW je dobrý. 280, nevím kolik to je přesně, ale nějak tak to. To je, no to už je jako je to v pohodě, já mám teď 140 v autě. 140 kW mám, takže to by bylo určitě tak skoro dvojnásobek, že? Skoro. Dejme tomu dvojnásobek. Podle videa Bez od páru. Doda, kde sám zmiňuje, že to má upravené. No a já to mám načipovaný na nějakých 275 kW, což je nějakých 385 koní. Co se týče zvuku, tak tohle už rozhodně není sériovka. Má tam Kvůli tomu bych to chtěl koupit, právě se to líbí a nechce se mi to dělat na žádném autě. Protože s tím hodně práce a stojí to většinou i docela dost. Takže by to byla výhoda, že už to v tom autě jakoby je upravené. Nebo nevím, jestli je to vůbec jakože, jestli to prodá STKčkám, jestli to má udělaný jako nějakým, chápeš? Jestli to má udělané dobře, nebo to. Že jo, já jsem největší fanoušek, já odpovídám. straight pipe, takže Ne, není tam straight pipe. Normálně je tam jenom downpipe a midpipe, myslím. výfuk je v OK. podstatě otevřený bez katalyzátoru nebo tlumičů a k tomu upravenou mapu, takzvaný Já jsem si chtěl upravit svoje auto a jako když tam nemáš katalyzátor, tak katalyzátor, sakra nevím mluvit dneska, omlouvám se, tak to nemusí projít na technický, ne? Nebo já nevím, jak to jako funguje. On se to asi určitě zjišťoval víc, ale jakože myslím si, že jsem někde viděl, že jako to nemusí být úplně v pohodě se stekáčkem. pop a banks. To funguje tak, že při ubrání plynu and motor banks. pouští nespálené palivo do výfuku, kde se zapálí a proto to střílí a praská. Zní to sice brutálně, ale zároveň to víc zatěžuje celý výfukový systém i turbo. OK. To je elite knowledge, kámo. Ano, není to moc dobrý pro turbo tohleto. Kapotou je 3-litrový tak. řadový šestiválec N55, který má super A to podle mě, kámo, dal do ChatGPT, to by nevěděl, ne, ten týpek, nebo je dobrý, výkon, krásný chod ten týpek. a celkově je to hodně zábavné auto na řízení. No nic, Urus odjel. Ale není to úplně bez Pop and Banks, je to stejný, chytám nervy. problémů. Tyhle motory časem můžou dělat problémy s těsněním, zapalovacími cívkami Ok. nebo třeba s vysokotlakým čerpadlem. A když k Okay, to je hodně profesionálně udělaný video, ty Když vole. to dívá někdo, kdo si to auto chce koupit, tak hele, jako. Jo, tady Dodo, prosím. Chci. Nebo nevím, jestli chci, ale chápeš. Možná. Já Zareaguj na to video. jsem tam žádný problém neměl. Je to držák, kámo, je to fakt držák, staral jsem se to o to. Je to fakt držák. Okurky, ocet, okurky a mám jogurty. Takzvaně komentář taková nerdopověď. To jako svý dítě. Fungovka, kámo, po doktorovi z Německa. tomu přidáš čip a vyšší výkon, tak tyhle ty věci dostávají ještě větší zátěž. Na druhou stranu, pokud je to dobře udělané, auto jede fakt brutálně a na běžné Nejlíp, kdyby si Dodo, pokud tohle video uvidíš, chtěl nějakou daily, mám Audinu A3, jo. Dalo bys to vyměnit za ten tvůj Mercedes, víš co, že by zbral Mercedes, aby to bylo by to jednodušší, víš co, ne, dělám si srandu. Ale bral bych to, jako to BMWčko se mi líbí, zároveň to má výkon, dejme tomu to splňuje moje požadavky. ježdění je to víc než dost. Teď přichází důležitá věc. Spousta lidí si myslí, že 435i je top volba, ale úplně to tak není. Lepší volbou může být BMW 440i, která má motor B58, obecně spolehlivější Jo. a lépe zvládá výkon i úpravy. Takže pokud někdo OK. No jako právě nevím, no, jako ty 440 ička se nedají čipnout třeba na 300 kW jako takhle. Víš co, tady z toho jenom softwarově, když máš třeba downpipe, tak uděláš prostě z 225 kg 270 kg, což mi Tak downpipe už není tak sériový, ale jo, přijde jako úplně jako mega nárůst jako. A hlavně cenově, tak ty 440 ička byly už třeba o 100-200 tisíc dražší, což už mi přijde dost jako. uvažuje A ta cena, bych chtěl vědět, kolik to o stojí. tomto typu auta, 440 Tak to bude tak jako podle mě 4,5 mega třeba? i často dává větší smysl do budoucna. A ještě jedna věc, X-Drive. Máš lepší grip, lepší akceleraci, ale zároveň víc váhy a víc věcí, co se může pokazit. A teď mě opravte, nebo Dodo, kdybys na to reagoval, tak mě oprav. X-Drive, to jde u BMWčka vypnout a jde to jenom na zadní náhon zapnout. Já jsem to viděl u nějakých BMWček, nebo ne, já si nevím, jestli to je jako pravda.
Ale já si myslím, že když máš X-Drive, tak si můžeš vypnout tu jakoby 4x4, nebo jako chápám se, náho na všechny, a můžeš si to přehodit jenom, že ti jenom zadek zabírá. A nevím, jestli to není jenom u novějších, nebo jestli je to i u těch starších. Verdikt. BMW 435 iX Drive je rychlé, zábavné auto, které vypadá a zní brutálně, ale servis a údržba nejsou levné. Je tohle skifovo. To skifové auto se mi líbí neskutečně, to je pěkný. Tam 4 je pěkná, no. Ale víc mě osobně, teď jsem neumím fakt mluvit dneska, mně osobně se víc líbí M2, ta nová, ne, tak tvarově se mi to líbí víc. To bude prdě. Auto za 500 káuši je lepší než auto za 2 mega. To Jo, takže za 500 jsem tam řekl jenom kvůli tomu, protože lidi v chatu psali, že já mám lepší zvuk, ok, jinak to tak není, kámo. Jinak ta M4 by mě smoukla. Jako z 0 na 100 jsem závodil se skipem už a dal jsem mu, protože on má zadokolku, jako jo. Ale kdyby měl třeba zahřátý pneumatiky a tak by mi určitě smouknul. Škoda Octavia. Pravděpodobně nejde o plnou RS verzi, jen o RS paket s Myslím, že to je RS verze. A já se tomu neznám, kámo. několika A ne, je sportovními to- doplňky. Podle slov Doda je to spíš praktické auto. Říká, že ho má hlavně proto, že BMW papá víc paliva. A mám to kvůli Je tomu, tak. aby se mohl jezdit zakládkou, protože bydlí 300 km daleko a jezdím tam třeba 3x týdně, tak aby to moc nežralo, protože moje bábo žralo hrozně moc. A když je potřeba jezdit Jako tady tohle už se prodává, no, protože jsem pořídil ten Mercedes. Protože i tohle se docela žralo a říkal jsem si, že jako si udělám radost, když se jakoby dařilo, takže budu si jezdit v Mercedesu a ne ve Škodovce. Přičem jakoby ta Škodovka je fakt dobrá, kámo. Jako jediný co, tak jenom, že to žralo, no prostě. Jako ten Mercedes žere o 2-3 litry méně, což je docela znát, kámo. Jako vem si, že tohle žere 8 litrů průměrem. Na Mercedesu mám teda průměr 7 litrů, ale to protože jsem teď jezdil hrozně moc v Praze. Ale když jedu dálku, tak to žere třeba 5,5. delší vzdálenosti, Octavia No já bych Dodovi napsal, že jo, ale on neodepíše, to je blbý. Hlavně mu nemůžu napsat, protože má to, že musí potvrdit zprávy. žere méně. Dodo, potvrď mi zprávy, jako. Podle jeho zkušeností to je spíš kolem 7+ litrů na 100 km při běžném ježdění. Technicky jde o diesel s motorem C UN 2.0 TDI a To se automatickou DSG převodovkou. Ok, to Výkon vím. je 135 kW, asi 184 koní. Spotřeba se pohybuje kolem 5 až 6 litrů na No to je finta, kámo. Tohle je fakt finta, ta spotřeba jako takhle se u toho udává. Jak je to 4kolka, tak to žere ještě víc, že jo, volíte třeba. A jako ty vogo, jako ty RS, tak žerou docela dost, jako. 100 km v ideálních podmínkách, což je oproti BMW 4 Tu Škodovku jsem neměl moc dlouho, ne? Tu Škodovku jsem měl tak půl roku, no, jako je to pravda, no. Jako já jsem teďkon 3 roky jsem měl jedno auto a najednou teďkon během 7 měsíců jsem 3 další koupil. Víš co? To je jako Hele, já to ale chápu, já od té doby, co mám řidičák, což není tak dlouho, tak už jsem vystřídal 3 auta, jo. Takže ono si jako každý, jako někdo si řekne, že to je jako v pohodě, někdo si řekne, že ne, ale je to tak, no. A ty jako, víc, pokud ty auta máš rád a líbí se ti to, tak jako jsi schopný vystřídat i 2 za rok. Z vlastní zkušenosti mluvím. crazy. No ale jako na druhou stranu už si řeknu vám to, že si říkám, že asi by jsem nejradši měl, jako mě to je jedno, já to zase tak nehrotím, jako jo, že musím mít přesně auto podle mých představ. Ale jako místo toho Mercedesu by jsem měl možná takovouhle oktávku, ale ne RSO. Protože u toho Mercedesu třeba když něco stěhuji, tak mi je toho líto. Nechci prostě tam něco jakoby odřít nebo tak, víš, jakoby v interiéru třeba. Plus Tak vidíš, pojď si se mnou vyměnit, já ti dám Audinu. Dám ti Audinu A3 2019 po faceliftu, černou, teď půjde na dechrom, tom sportovní sání jenom, aby to trošičku znělo, trošičku, jako, no to nic nezmění, ale chápeme se. A co ještě k tomu dodat, jo, 130-140 kW čiplí, žere, když s tím jezdíš jak hovado, tak to žere 8 litrů, ale když se s tím jezdíš v pohodě, to jede za 6, za 5, jo, taky na dlouhou trasu, do Chorvatska jsem s tím jel za 5,5. Udržovaný, jako nový. Pojď se domluvit. ten Mercedes jako není úplně nejlevnější, že jo. Sice je to manuál, já nevím, jestli jezdíš v manuálu, já vidím, že máš každé auta automat, ale je to manuál. No. Kolik stál? 600 000 a nějakou oktávku, jako je tohle, ne RSO, seženeš za 200 000. Takže 400 000 jako ušetříš a jako svezení bude dost podobný. Možná i lepší, kámo, ten Mercedes má hrozný podvozek, jako to celáčko, ale zase jako vevnitř to je hezký, no. Víš co, jako jedeš si, světýlka, to je to fakt hezký vevnitř, no. Jako to je výhoda toho Mercedesu. Je pravda, Mercedesy mají hrozně pěkný interiéry. To jako to se musí nechat, mají hrozně pěkný interiéry.
335 i výrazný rozdíl. RS Paket dodává autu sportovnější charakter. Tuší podvozek, který lépe drží v zatáčkách sportovní sedadla. Interiér je stále praktický a prostorný. Je to kombík, takže velký kufr, pohodlná místa vpředu i vzadu, přehledný kokpit s infotainmentem, klimatizace a asistenti, kteří usnadňují každodenní. A zase záleží, jak by to na ten prodej toho BMWčka spěchal, protože že jo, jako nemám třeba 400 000, nevím za kolik to bude ti prodajen tak jako hned po ruce. Takže bych musel prodat to svoje auto, že jo, ale dalo by se to vymyslet, jakože. Podle mě bych ho dokázal střílet jako rychle. Trošičku bych to podcenil. No, napiš. Domluvíme se. Ježdění. Řekněte číslo domu. Brutálně dropnul tohle, kámo, incident. 2. Existuje více záznamů pro 2. Řekněte číslo řádku. Mluvte tišeji. Takže pardon, tady jsem jakoby, prostě nevím, přišlo mi to, že to je fakt špíňácká funkce, kámo, měl jsem to trošku nedobý. Jak jako mluvte tišeji? Je to moje auto a tady můžu mluvit jak nahlas chci! Mluvte tišeji. Motor kultivovaný, společný. Kámo, hoši, jako, já se omlouvám, a co to je? To auto mi asi jakoby nerozuměl, OK? Tak mluvím nahlas. A on mi řekne, ať mluvím. No prostě mě to vynervoval, kámo. Vem si, že jdeš v autě, něco tomu říkáš, ono tě to vůbec neposlouchá, úplně si myslíš, že říkáš úplně jiný věci. Tak mluvím víc nahlas a pak mi to řekne, mluvte tišej, kámo, jako víš co. Dostatečně svižný na běžné jízdy RS podvozek, drží lépe v zatáčkách, ale není extrémně tvrdý, DSG, převodovka mění hladce a rychle. Hlavní výhoda podle Doda je spotřeba. Octavia zvládne delší cesty levně a bez stresu. Servis a údržba jsou oproti BMW naprosto v pohodě. Náhradní díly dostupné, motor spolehlivý. Mluvte tišeji. Šta je Mercedes prostě C LA jde o jeho novou koupi, kterou pořídil místo Octavie. A zároveň plánuje prodat BMW 435i i Škodu. CLA 200D má být praktické, pohodlné a efektivní auto na každodenní ježdění. Jako upřímně, už je to celáčko, je takový auto, jakože, jak bych to řekl, taková fintička prostě, jakoby, hele, když ten Mercedes prodám s tou Škodovkou, tak jako komfort podle mě má lepší ta Škodovka. Je to takové, jakoby, že to jenom vypadá hezky, ale je to takový špíňácký auto reálně. Prostě takový, že to tak jenom vypadá, jo, máš tam ty nové funkce, vypadá to hezky, je to moderní, je to nový, třeba proti té Škodovce, ale je to taková naleštěná bída, kámo, to auto. Ale jakože mě to nevadí, Joši, mě to nevadí. Já jsem to s tím kupoval, jako já jsem věděl, že to je takový jako špíňácký. Já jsem spokojený, víš co, jako ve mně to vypadá fakt hezky, jako kámo. Trasy, kde by se výkonné auto spíš utrápilo. Technicky má motor 6549 202,0 To BMWčka není špíňácký. diesel s výkonem 110 kW, asi 150 koní a automatickou 7G DCT převodovku. Hej, to musím vyzkoušet, to automatické parkování, jsem to teďka nevyzkoušel, kámo. Jenom jakoby jednou tady v garážích v podzemních a jako myslím si, že to málem nabouralo do toho, do zdi prostě, do takového, jak se jmenuje, prostě úzká zeď, takhle. Ne zeď jako zeď, chápeš? Asi to nevidělo. Spotřeba se pohybuje kolem 5 až 6 litrů na 100 km, takže oproti BMW 435i a Octavii je výrazně úsporná. Motor je kultivovaný, tichý a dostatečně pružný na běžné jízdy. Žádný sportovní zážitek. Ale ten motor je v pohodě. Jako jediný co, tak fakt to celáčko má hrozný podvozek za mě. Jako kámo, já myslím, že Honzi Michálek tam dvakrát píchnul kolo, nebo že mu prasklo, že přijel nějakou díru, ani se nedivím. To je podle mě kvůli tomu podvozku. Pohodlná a nenáročná jízda. Interiér je typicky Mercedes. Moderní, komfortní, kvalitní materiály. Ten interiér jako je fakt dobrý. Za ty prachy, že máš takový interiér, mi to přijde fakt dobrý. No. Ekonomická sedadla. Jelikož je to kombi, shooting brake, nabízí dostatek prostoru v kufru a pohodlná místa pro všechny pasažéry. CLA působí elegantně a dynamicky a přitom je praktická s MBUX infotainmentem, asistentem To mají takhle kameru na to. Jo, někdy se nejdeš moc blízko, že jo? Hej, tak to je dobrý. a automatickou Vůbec to klimatizací je nepoužívám. každodenní ježdění komfortní A myslím, že to má jenom jednozónovou klimatizaci, což je taky špíňácký, ale mi to je bez stresu. Jízdní vlastnosti. Motor 654920 je spolehlivý a tichý. Komfortní podvozek dobře tlumí nerovnosti a drží stabilitu v zatáčkách. Automat 7 GDC T řadí hladce a rychle. Žádné cukání CL A200D, je to praktická náhrada za Octavii. Jak to udělalo to AI, tak je to hrozně vtipný, kámo, jak to dělá ty hrozně velký pauzy. Méně náročná než BMW, pohodlná a úsporná pro každodenní i delší cesty. Verdikt. Mercedes CLA 200D 110 kW je praktické, komfortní a úsporné auto, které perfektně doplňuje do garáž.
Jdu do Jdem garáž. se projet, dělej, já jim to musím ukázat. Jakože jsme tady u Mercedesu. Jako, hele, vypadá to prostě hezky, vypadá to prostě líp jak ta Škodovka, jako jo. A vlastně ta Škodovka, co jsem měla na je to 300 000, tohle má je to 100 000, možná 80 000, Tak to ta moje Audina má na je to 87, no. 87 000 to má na to. jistý. No kolem 100 000 tohle má prostě, takže 3x míň, plus jako jak, když podáš ten internet, že jo, tak je to úplně jako něco jiného a pak v noci to vypadá fakt hezky jako. Jako reálně z tohle se fakt jako rád projedu, kámo. Je hustý, že řadíte tímhle. Tady to nemá řadící páku, tady to má místo toho, tady tuhle mršinku, kterou můžete ovládat ten displej. Zároveň to má i tady jako kamery, kdyby vás to zajímalo, což je jasný. Kámo, ono to umí i samo parkovat. Si dáme sport a jdeme na to trošku dupnout. Je to teda No nevěřil bych asi tomu parkování, kdyby to parkovalo samo. Nevím, já jsem v tomhle tam takový asi jako zastaralejší trošičku, že úplně bych to nepoužíval a neměl rád. To, jakože chápu, pro někoho je to asi dobrý, že ti to samo zaparkuje, ale já tomu nevěřím. To samý jako line assist, já to moc nemusím v autech, ten line assist to vypínám. Nebo ve svém autě to nemám, ale v předešlém autě jsem to měl, ve Škoda Kamiq, a vypínal jsem to hned. To jako hrozně mě to štvalo, že to zasahovalo do volantu hrozně moc a nevím, nejsou na ty novější věci v těch autech. předokolka, takže když dám plnej z ničeho nic, tak to bude hrabat. Já schválně vám to můžu možná ukázat. Budu pirát silnic. 3, 2, 1, boom, plnej. Slyšíte to, Oši? Ale kámo, jede to jako dost? Slouží jako náhrada za oktávy. Umožňuje Dá se. prodat starší auta a připravit prostor pro novou Corvette C8. Další auto, kterému se dnes podíváme na zoubek, je Chevrolet Corvette C8. Nová Corvette 2023 s pouhými 6000 km. Takže ta teďkon, myslím si, že 13. jí jedu dát na výfuky, plus jsem musel objednával jsem na ní díly a ty díly jsem objednával z nějakého amerického shopu. Ty díly se nedají jen tak sehnat, a nejdou poslat do Česka, takže jsem musel je nechat poslat do Německa. V Německu jsem musel skrz nějakou firmu udělat to, že z Německa mi to pak pošlou do Česka, jako skrz nějakou firmu, co takhle převádí ty balíky. Jo, takže takhle jsem to udělal. A video o celém tam tuningu vyjde, jo, koupil jsem, kámo, nějaký věci, aby Nech to jindy. fungoval rychleji. Plyn nebo odezva pedálu a motoru, že dáš pedál a rovnou, kámo, motor hned jedeš, tam není žádný delay. A zároveň sání a pak nějakou klapku, aby šlo víc vzduchu, tam prostě proudilo a to. Ty věci, co jsem já přidal, výfuk, co se udělá, bude tam straight pipe, tak to má přidat nějakých 80 koní, plus ty věci, co jsem dokoupil, by měly přidat dalších 20 koní třeba. Takže mělo by to mít o 100 koní víc a mělo by to mít, doufám, 600 koní, ta Corvetta, což mi přijde docela dobrý, jo, 600 koní. Možná to bude mít 590, no uvidíme, jak to vyjde. Na tachometru. Je v krásné Na to se oranžové těším. barvě. Bude Jako mi se ta Corvetta líbí, ale jak už jsem říkal v té jedné reakci předtím, já jsem prostě asi hater toho volantu, kámo. Ono je to pěkný auto, já proti tomu fakt nic nemám, ale ten volant tak je šíšatej, mně se to prostě nevím. I ta Audina RS3 nová, tak jak má takový ten šíšatěnký volant, prostě že máš nahoře rovnou část a dole rovnou část, mě se nevím, nelíbí se mi to tak moc. No, zastánce kulatých volantů, čet. Dole, když je to jakoby rovný, chápeme se takhle, jako když je to dole rovný, tak mi to je v pohodě, to se mi líbí. Ale když je hranatý nahoře, tak jsem takový jakože... Asi bych si ho vyměnil já, osobně. to trvá 2 týdny. Takže vlastně mě budou upravovat 2 týdny tohle auto, zároveň mi tady budou udělat koupelny, tak jsem si říkal, že by se mohl někam odlítnout, abych tady nemusel být, jo, za prý bez auta. Kámo, jako nezávidím Dodovi, ale ty rekonstrukce, ty koupelny a takový, kámo. Prožil jsem si to a je to hrozný. Ještě teď nemám dodělanou kuchyň. Dělám si toasty na zemi, kámo. To tady takový, že no, chodí kolem prázdný garáže a zároveň, jako když mi tady budou vrtat ty koupelny, tak jako skočit si někam do jiné země, takovou dovču trošku, zároveň tam hodit streamky, víš co, nemusím řešit, že tam někdo vrtá a tak, by to mohlo být taky jako komfortnější. A zároveň je dobrý na content, víš co, tak v jiné zemi zase vymyslím jako nějaké věci. Nejde o obyčejné sportovní auto. Má i vybavení navíc. Paket výbavy a úpravy, které z ní dělají ještě zajímavější kus. Technicky je to mid-engine supercar, 6,2 litrový L T2 V8 s výkonem 354 kW, asi 480 koní a luxusní 8 stupňů. Jsem si říkal, že bych to sání si tam dal já, kámo, jsem koukal na tutoriály a já bych to jako zvládl, ale ty nevím, no, radši to někoho nechám udělat. Dvouspojkovou převodovkou. Tak to já si do auta taky dávám sám, tady tyhle ty věci. Jako, taky jsem
skeptický ohledně těchto věcí vždycky, ale jako nějak se to fitne vždycky. Trvá to díl, ale dokážeš to. Díky tomu má auto téměř ideální rozložení hmotnosti vzadu u motoru, což zlepšuje Jako fakt poměr cena výkon, to auto mi přijde fakt super. Jsem zvědavý, jak to auto pojede po těch úpravách. A myslím si, hele, není to V10, není to Lambo, kámo, ale myslím si, že to bude docela podobný jako takový zážitek z toho. Až budou udělaný výfuky, až tam budou udělaný ty úpravy, tak si myslím, že to fakt bude zážitkově, pocitově, hodně podobný jak Lambo Huracan. A myslím, že to je třeba 3x levnější, jako jo, což by bylo super. Protože já jsem poměr cena výkon člověk, kámo. trakci, Já u aut ne. Hlavně to má výkon, ta cena už, to je vedlejší. Ale no, jako nemám zas, chápeme se. V budgetu. Ale jako co musím u té Corvette říct, že to se mi to líbí, tak je ten jakoby center panel, prostě palubka, prostě jak máš i uprostřed. To se mi líbí, že to seš tak jako obklopený tím, že to je takový. Jako líbí se mi to, i ty tlačítka, jak to máš postupně dolů. stabilitu a celkový handling oproti klasickým předokolkám nebo zadokolkám. Tahle Corvette má Targa, což je styl střechy, kterou můžeš manuálně sundat a uložit do zadního prostoru. To není žádný elektrický softtop. Nejde o standardní kabriolet, ale o tvrdý střešní panel, který se ručně vyjme a nechá v kufru. Je to lehký, pevný a neovlivňuje tuhost podvozku tak jako... Jako jenom se bojím, že jednou to takhle ponesu a spadne mi to na zem. Toho bych se bál taky, ty vado, no. Měkká Nebo že, jak to budu sundávat, tak třeba do auta, jako ťuknu, nebo něco takového, toho bych se bál, no. střecha. Díky mid-engine uspořádání má auto zároveň dva úložné prostory. Kapotu vepředu, zadní kufr, za motorem vzadu. To znamená, že i když sundáš střechu a uložíš ji dozadu, stále máš kam dát věci, teda dáš je dopředu. Další technologie, A hlavně i zasedačky, můžeš, tam máš taky reálně místo. Já nejsem tak velký, takže za sedačku mám třeba takhle místa, jako. Tak reálně tam bych dal třeba batochy do fitka. Dal bych tam třeba 6 mikin, jako jo, a tak. kterou většina majitelů C8 miluje, je přední lift lomítko zvedací systém, někdy přezdívaný GPS front lift, který zvedne přední část auta o několik centimetrů, aby nepřepadl Tyjo, dneska teda, včera nebo předevčírem, tak jsem jel na místo, kde normálně si jezdím zakopat a tam se parkuje tak, že koukáte zadkem do silnice, ale najedete si ještě k tomu na chodník. Tak se tam prostě parkuje. No jako já bych tam zvládl najet, bylo tam třeba takhle místa, mi říkal Zovíček, on mi říkal, jako jo. Ale říkal jsem si, že co kdybych pak z toho sjížděl, kámo, aby to jakoby nebumplo, víš co, tak jsem tam radši nenajel, no to je taková jako nevýhoda, no. dával přes obrubníky nebo prudké nájezdy. A dokonce si může auto zapamatovat místa, kde to dělá automaticky. To je hustý, ale to je hustý, no. Uvnitř najdeš kameru v zadním středovém zrcátku, zlepšuje výhled dozadu a slouží Na tohle jsem si úplně zvyknul, jako tohle bych teď chtěl mít v každém autě, kámo. jako doplňkový bezpečnostní systém, moderní infotainment s velkou obrazovkou sportovní sedadla, prémiové materiály a technologie, které z C8 dělají supercar. U superauta jako C8 je servis dražší než u běžných aut. Typické náklady na běžný servis v České republice, Co oleje, brzdová kapalina, kontrola brzd, se mohou pohybovat přibližně 20 až 40 tisíc To ne, kámo, to udělám za míň. Hoši, olej sám vyměním sám, tyjo. Dejte mi nějaký kyblík, kámo, dejte mi 5 litrů oleje, nebo kolik 8, nebo kolik se tam dává, vyměním si to sám. korun ročně v závislosti na tom, Ne. jak hodně s autem jezdíš a jestli máš aftermarket úpravy výfuku nebo další performance. Jako já doufám, že náklady na servis nebudou nějak šílený, což si myslím, že ne, hele, to auto má na to 7000 km, jo, jako co se tam může stát. Teď jsme objednávali brzdové destičky, protože ty už to má docela jako to, tak ty jsme objednávali, ty stály třeba 5000, tak ty se tam dají, jako to bych taky reálně zvládli sám, jako někde v nějaký garáži, nebo v garáži, no i v garáži, jako. Jo, tak se zvedákem, to jako fitness skoro každý bych řekl. Spíš se to nikomu nechce dělat. Tak bych to asi řekl, no. Občas to kámo lidi dělají normálně na parkovišti, jako jo. Ale nechám to jako udělat radši někoho prostě, ať to není na mě, víš co, tak přece jenom jako takovýhle věci nejsou zase tak jako basic, jako špatně něco uděláš a může ti upadnout kolo nebo něco, jako jo. Radši bych to nechal někoho udělat. Z doplňky mohou stát dalších desítky tisíc korun navíc. Verdikt. Corvette C8 2023 je full-on supercar. Silná, krásná. Tak to jo, už je to supercar, co? To hodně lidí, kámo, to hrozně řeší, že co je supercar, co je sportscar, co je hypercar. Já právě u těch Corvette tak lidi jako říkají, že to není supercar, že třeba Corvette Z06 je už možná supercar, ale že ani to není supercar, jako nějaký lidi říkají. Technologicky Ale mě teď Corvette udělala verzi ZR1X nebo nějak tak se to jmenuje. A to má z 0 na 100 za 1.8, má to 1200 koní, kámo. A lidi odmítají říkat, že to je hypercar, přičemž jakoby reálně to jako hypercar je všema těma specifikacema. Jedině čím to není hypercar je to asi tím, kolik to stojí, protože to stojí nějak 4 miliony. Taky značka, no.
Jako za mě to je, že jo. Ale tak oni řeší hodně lidí tu značku, no. U toho. Auto. Což na to, jaký to má výkon a tak je to mega dobrá price, jako jo. To bych se chtěl někdy svíst a reálně říkal, že ty vogu jako možná, kámo, někdy, jako proč ne, víš co? Je to skoro 400 kiláků v hodině, kámo, jako. Z 0 na 100 za 1,7 nebo 1,8, to mi přijde crazy prostě. Pokročilá a s praktickými prvky jako frank i zadní kufr. Díky Targa střeše si můžeš užít otevřenou jízdu, ale zároveň auto pořád vypadá a jezdí jako skutečný sportovní stroj. Dodo si ji nekoupil jenom na flex. Ve videích teď jakoby často ukazuju třeba věci, co jsem si koupil a tak dále, protože to prostě je součást mého kontentu, jo. Já dělám Jako reálně, ty vogo, jako nevím, no. Jako na flex nějak ne, nebo jako, hele, říkal jsem si, že to musí být hustý takhle v tom jet a jak na tebe lidi koukají a tak, ale nevím, no, jako spíš to bylo takový mý vysněný auto, no. Chtěl jsem prostě někdy v životě mít placku, kámo. A to je taková nejlevnější placka, co existuje. A zjistil jsem, že i za ten budget, po kterém jsem jakoby koukal, auta, co by bylo nejlepší, tak to je reálně Vím i o levnější placce ještě. A ne, není tak rychlá, no, nemá tolik kilowatt. Ale jo, jedna z těch levnějších Tak to je, no. jako dobrý. Já jsem si myslel, že BMW M4 G82 tohle úplně mogne, ale ne jako. Reálně bych řekl, že možná tohle je i lepší než M4. Protože jsem řídil M4 upravenou a tohle a ten motor, jak je uprostřed, kámo, to je strašně velký plus jako za mě, oproti klasickým jako autům. strašně moc kontentu a prostě jakýkoliv nápad na video, co mě napadne, tak je prostě pro mě super. Takže pokud natočím nějaký video, když jsem si koupil tamhleto, tak prostě pro mě to je super a strašně se mi to jakoby hodí do toho kontentu a až k tomu to lidi zajímá. Takže tak. Má potenciál pro další úpravy. A kára, na kterou chci dát ještě i nějaký upgradey a tak dále, aby prostě byla podle mých představ. Výfuk, další modifikace. Jak bude řešit tu SPZ? Hele, SPZ ještě nemám žádnou vybranou, no, ale chtěl bych ji vyřešit. Mezi tím, co to auto nebudu mít, tak mezi tím vymyslet SPZ. No, máme i už držet na SPZ, že ta SPZ bude uprostřed, nakonec jsem se rozhodl pro to. No, uvidím, no, furt kam nevím, no, jakou SPZ tam dát. Které určitě uvidíš v dalších videích. A pokud chceš být u toho, doraz na jeho kick.com/Dodo. Yes! Díky moc, kámo, děkuju za videjko. Jo, takovýhle videjka mě baví, kámo, když uděláte nějaký takovýhle videjko. To je zajímavý. A 7000 views tam má týpek za 2 dny, to je podle mě dobrý, tyjo. Takže pokud se vám video líbilo, opakuju, like a odběr, přijďte na stream a jo, čus.